讲中文，您说中文吧。Vedle mě sedí můj muž, ale kde jsme se známili, to už opakuju, já nevím, už 100krát, 1000krát v rozhlasu, v televizi. Tak dneska už ani moc nepamatujeme, víc, už před 60 let v Číně, v Pekinské univerzitě, jsme vlastně byli studenti, oba dva, mladí studenti, jako vy teďka, 18, 19. Tak jsme se známili, zamilovali jsme to sebe. Když jsme se setkali poprvé, tak bylo pro mě zvláštní, že to má světlý vlasy. My říkáme, má vlasy jako sláma, taková barva zlatá. Že? No a oči má modrozelený. Bylo to velice nezvyklý. My jsme byli spojeni od samého začátku Dvořákem, Antonína Dvořákem, českým hudebníkem. Tehdy moje profesorka říkala, že Antonín Dvořák je původem Američan. Samozřejmě Čech, vlastenec, hned byl rozčílený, říkal, že to není Američan, to je Čech. On byl úplně celý rozčílený, tak jsme trochu se pohádali. Pádem jsme se zblížili, ano, ta hádka se zblížila. My jsme spolu studovali skoro 6 roku, 5,5 roku jako spolužáci. Chodili jsme spolu tajně, protože takové vztahy v Číně tehdy bylo velice nezvyklé, skoro nedovolené, ano, pod dlouhým nátlaku, přes různé potíže, tak jsme si vzali. Pak jsme se rozhodli přijet do Československa, tehdy byla Československá republika. Ale fakt, že já jsem nevěděla, kam pojedu, co budu tam dělat, tehdy jsem už byla asistentkou vysoké školy. Prostě jsme chtěli být spolu, oba dva mladí lidi na nic jiného nepřemýšleli, jenom věcí byli jsme přáli, že chceme být spolu. To je všechno. Začátek života v Československu pro mě, možná jsem byla tehdy mladá, že jsme byli oba dva mladí, tak jsme překonali všechny problémy. Když dneska si vzpomínám na život před 50 lety, tak nějak zvláštního, těžkého nebylo. Jsme byli spolu moc šťastní. Moc šťastní. Jsme neměli nic, opravdu, ani ničku, ani jednu líčku. Vůbec nic. Ale nakonec se nám narodili 9 dětí, jsme byli šťastní. Jsme měli, třeba se mnou učila od začátku, jako profesorku učila v jazykové škole za 15 korun hodinu. Tak, ale to byl krásný život. Nedovedete si to představit, to byl tak mladý, veselý, šťastný, chutý život, ale... No. A nějak taky zvláštně necítila okolí nebo prostředí špatně, ne. Já myslím, že tehdy, nevím, ten pocit je zvláštní. Někdy se mi trochu stýská, ale občas jezdím s mým mužem do Číny, že podíváme se a tam jezdíme po celém Číně. Ale teď už nemůžu říct, že se mi nestýská nebo stýská. Já nemám čas. Já od rána do večera tolik práce. Ani nemám čas na takové pocity. Já bych se jenom zmínil o tom, že jsme měli první rande na troskách starého paláce. To byl největší palác na světě pod západními horami u Pekingu. Ten palác byl zničen 8 armádami. Mezi nimi zahraničními to byli Evropani a Američani, Japonci. Tam byla také Rakousko-Uherská armáda. A
tyto armády ten palác vybrakovali a zničili, zapálili, nezůstalo tam nic, jenom pár mramorových ozdob. Ale byla to pustina, bylo zakázáno tam chodit, taky tam nikdo nechodil, protože se všichni báli. Já o tom mluvím proto, že je to symbolická záležitost. Já totiž si na tento okamžik velice vzpomínám a velice rád. To jako když vidím před sebou, je to už takových 53 let, bych nepřidával. A je to symbolický proto, že to, co tenkrát zničili západní armády, tak to je právě opak toho, co já celý život těch 50 a více let dělám. Pracuju na zblížení evropské a čínské kultury, až pokládám obě kultury za největší kultury v celých lidských dějinách. A to je nějaký moje největší radost a také se to realizuje přímo doma, protože moje žena je představitelkou čínské kultury. Takže je to nádherná situace, je to romantická situace a také velice realistická. Já nejsem moc dobrý řečník, rozumíte to? Chtěl jsem jenom naznačit tohle, to, co asi tak děláme. A děláme to pořád, takže my opravdu máme málo času. Jak moje žena říkala, nemáme času moc na stýskání a na vzpomínání. Ano, to člověk rád vzpomíná, protože teďka například končíme s velkou knihou, spolu děláme vzpomínku na dětství mé ženy za války, kdy Japonci okupovali značnou část Číny a moje žena s rodinou utíkali zoufale tisíce kilometrů na západ. To je nesmírně poutavá historie a to všechno se nám vybavuje v souvislosti s těmi vzpomínkami. Takže tady ty vzpomínky jsou. Jinak moje žena maluje tradiční čínskou malbu. Je to dokonce, samozřejmě, to je základ, je tuš a barvy na papír. Je to malba na první dotek, tam se nic neopravuje. To musí být naprosto citlivý okamžitý zážitek, okamžitý vidění. Výraz, to tam musí sedět, jinak je všechno zničené. Patří do takové skupiny, respektive školy, které se říká šanghajská. To je progresivní škola malířská, která se rozvinula ve 20. letech minulého století. Patřilo k ní mnoho velkých malířů, které u nás také známe, především Chi Paiš, Huan Pinghong, Li Kezhan, Li Kuchan. Všichni tito malíři, my jsme je znali. Byli jsme u nich doma. Li Kezhan dokonce byl často na návštěvě u nás v koleji. A především Huan Yuyi, to je dneska největší čínský malíř, to byl dokonce kmotr na naší svatbě. A s tím se stýkáme stále. To je malíř, který ještě žije, myslím, že už mu bude 87. A to je úžasný. Takhle to s náma chodí. Moje žena maluje věci, které zažila v dětství, květiny, bambus, v kterým byl její domov obklopen. Maluje krajiny také Sichuanu, kde mládí prožila. A to jsou ty nádherné horské krajiny. No a v té má taky měla největší úspěch. Výstavy mé ženy byly vždycky určitým překvapením, protože naši diváci nejen to měli před očima, skutečnou, pravou a takovou jako bezprostřední čínskou malbu, případně kaligrafii. To u nás nikdo nedělal kaligrafii, ani čínskou malbu. A na vernisáži, který jsem většinou zahajoval, tak bylo vždycky plno. To byl opravdu radostný okamžik, to byla sešlost někdy až stovek lidí a byli tam přátelé i neznámí lidé. Takže to byla takovým způsobem slavnost výstava, což taky v Číně platí. V Číně jako výstava, a nejenom výstava, ale třeba návštěva ateliéru, to je vlastně taková slavnost. Thank you.
Takže takhle to s náma chodí. Moje žena maluje, já píšu, sedím u počítače a zlobím se na počítač, protože každou chvíli něco provede a to už je pro nás dost obtížný se. Ale jde to. No tak co chcete ještě vědět, prosím vás? Náš rozhovor, naše povídání tady by mělo mít nějakou tečku, závěr. Tak tu teda vám neřeknu, žádný závěr nebude. Náš život také nemá tečku. Naše radosti, naše vášně a radosti, prostě ty nemají tečku, nepřestanou. Tak jsme trošku jako jistí. My říkáme, život je nepřetržitý proud. Tečka. Bez tečky.